Milí diváci, opět po týdnu vás vítám u pořadu Bible pro dnešek. Klíče k rodinné jednotě, to bylo naše poslední téma a já doufám, že alespoň některý z těch klíčů jste našli a používáte. Dnes nás čeká podle mého soudu téma velmi zajímavé, a to rodičovství. Je to období, pro které by se člověk měl svobodně rozhodnout a když přijde, tak být na něj připraven. Ale víme, jak to někdy chodí. Jsme do toho vhození a dělej, co umíš. Tak já doufám, že dnes si o tomto krásném období řekneme něco víc. Dnešní téma otevřu s mým milým hostem, kazatelem Janem Dymáčkem. Vítám tě tady, Jendo. Děkuji, taky tě zdravím. Pojďme hned do přísloví, do biblické knihy přísloví, 22. kapitoly, 6. verš. Zasvěť už chlapce do jeho cesty, neodchýlí se od ní, ani když zestárne. Moje první otázka, co je to ta jeho cesta, do kterého máme zasvětit? No já si myslím, že když použijeme možná jiný překlad, třeba Jeruzalemskou Bibli, tak je tam napsáno, dej mladíkovi poučení, až zestárne, neodchýlí se od něho. Český studijní překlad, vyuč chlapce na počátku jeho cesty, slovo na cestu, v dětství vychovávej chlapce, jak správně žít. Čili jinými slovy by se dalo říct, připrav ho do života, dej mu dobrý základ, představ mu správné hodnoty, oslov ho dobrým příkladem, ved ho k samostatnosti a to samozřejmě ovlivní jeho další život de facto, jeho celou další životní cestu. Mm-hmm. Ty jsi vlastně odpověděl na tu moji druhou otázku, jak to vlastně udělat, abychom ty děti do té jejich cesty zasvětili. Jak to udělat, aby se jim to nesprotivilo? No, já už jsem tady možná řekl, že výchova je vlastně jakási nápodoba. Jo? Děti napodobují svoje rodiče. Dívá se na, jak to ten rodič dělá, a když to dělá tak a tak, tak to považuje za normální, běžné, tak by to mělo být. A pokud ten rodič něco jiného říká, něco jiného dělá, tak samozřejmě pak to těžko může vzít. A přichází to, co ty říkáš, že se mu to někdy může zprotivit, protože vidí ten rozdíl, který tam je. Jinou věcí je také forma, kterou to sdělují, pochopitelně tomu dítěti. Pokud to jsou samozřejmě příkazy a zákazy a ještě ten tón hlasu je naprosto jasně velitelský, tak je pochopitelné, že to by jako asi každého znechutilo a pochopitelně to znechutí i to naše dítě. Problém je také tehdy, jestliže neberu do úvahy věk toho dítěte. Že jestli se chovám k malému dítěti jako k hodně už dospělému a obráceně, to také určitě není dobře a možná v neposlední řadě když zapomínám na to, v jaké době žijeme dneska a pořád znovu a znovu já jsem ve tvém věku, že jo, tak to samozřejmě může to dítě znechutit, protože ho vlastně vykořenují z toho prostředí a z doby, ve které on žije. Ono žije, to dítě, jo. Že připomínám neustále, ve které době já jsem žil, což pochopitelně už je dávno pase, že jo. Jsou lidé, kteří zastávají názor, že děti by se do ničeho neměly tlačit a že až budou větší, tak se sami rozhodnou. Co si o tom myslíš? Já si myslím, že záleží na té, které situaci, na té, které záležitosti a samozřejmě záleží také na věku dítěte. Jo? A ještě jedna věc, záleží také na tom, co si představím pod tím tlačit to dítě. Jo? Apoštol Pavel říká například v listu do Efezu, otcové nedrážděte svoje děti ke vzdoru, ale vychovávejte je v kázni, napomenutí a tak dál. Do Kolosic říká otcové, neponižujte svoje děti. No, čili Bible i na to pamatuje pochopitelně, ale na druhé straně, pokud jsou děti malé, tak v některých případech je nelze netlačit. Jo, já asi těžko budu jim dávat na vybranou, jestli chce skočit pod auto, nebo já se umluvám za moje banální příklady, ale jde o to, abychom jo, rozuměli tomu, co tím myslím. Samozřejmě s přibývajícím věkem by ten můj respekt vůči tomu dítěti měl také pochopitelně růst a ta moje volnost, kterou mu dávám, by měla být větší. Na druhé straně, i když to dítě je větší, zase asi nebudu přihlížet k tomu, když dítě málem bere drogy. Jo? Asi budu mluvit srozumitelně. Nebudu mluvit velitelsky, protože to může být kontraproduktivní, ale musím mluvit srozumitelně. Jo?
Takže jde o to, jaká ta situace to je. Pokud jde o způsob, tak je třeba umět to vysvětlit. Být takovým laskavým, milujícím rodičem, a laskavost není slabost. To je třeba si říct. Nebo laskavost také není ani nedůslednost. Jo? Jestliže šestileté dítě řekne, že nepůjde do sboru, no tak tam asi, protože ho to nebaví, že jo, a je mu 5 let, tak tam asi budu muset trošku zatlačit. Jestliže mě to řekne 16leté dítě, tak asi budu muset přemýšlet, co udělat, abych tedy mu nějakým způsobem pomohl. Čili opravdu záleží na situaci, na věku toho dítěte a na mém přístupu. Jo, formě, jak to říkám. Ten druhý text je u Lukáše v 1. kapitole, verš 5. až 7. Za dnu judského krále Heroda žil kněz jménem Zachariáš z oddílu Abijova. Měl manželku z dcer Áronových a ta se jmenovala Alžběta. Oba byli spravedliví před Bohem a žili bezúhonně podle všech Hospodinových příkazů a ustanovení. Neměli však děti, neboť Alžběta byla neplodná a oba již byli pokročilého věku. Jane, jak v době Krista vlastně ta společnost chápala bezdětnost? Myslím si, že to bylo asi hodně jiné než dneska. Určitě ano. Je pravda, že narození dítěte v té době bylo vnímáno jako projev Božího požehnání. Jako Boží přízně, projev Boží přízně. Nakonec v Žalmu 128. je spojeno to Boží požehnání s plodnou ženou. Jo, čili tam je to jasné. Na druhé straně, nebo obráceně řečeno, bezdětnost byla neštěstí, možná bych řekl i zlořečenstvím, mnohdy až potupou. Když třeba čteme o Hagar, poznala, že Sára je neplodná, tak si ji, napsáno, přestala si ji vážit. Jo? Protože se to vnímalo jako to, že Pán Bůh se k ní neprojevuje příznivě, nežehná jí. Tak to skutečně v té době bylo. Někdy si člověk může myslet, že když je Pánu Bohu věrný, tak Pán Bůh by měl na oplátku mu to zase jako vrátit tu věrnost a že by všechno mělo fungovat. A tady v tom textu je napsáno, že oba byli bezúhonní, prostě byli to skvělí lidé a přesto neměli děti. Jak si s tím letím poradit? No k tomu ještě, co jsi říkal v té otázce, jo? Když dřív, tedy teď myslím obecně křesťanství, dříve to vnímalo tak, že skutky jsou ty, které prostě je třeba dělat, aby tím pádem to bylo platidlem pro to a Pán Bůh nám to mohl vrátit. Dneska v té době nežijeme, žijeme v jiné době a říkáme víra a Boží milost, pokání, že? Na druhé straně, ale když řeknu skutek byl platidlo, tak dneska se ptám víra. Pokud řeknu, věřím, Pán Bůh je povinen, pak tím pádem i tu víru beru jako platidlo. Jo? Činil jsem pokání, Pán Bůh je povinen, pak i to pokání beru jako platidlo. Ale je pravda, že já nemohu nic vzít jako platidlo. Já nemám žádnou protihodnotu, protože je to otázka milosti a milost je otázka daru. Čili já nemám žádnou protihodnotu, která tady je. No a tak tedy jak ty skutky, tak i víra a pokání se mohou posunout do jakéhosi záslužnictví, což je jistě špatně. Na druhé straně v malých prorocích zvlášť to čtu, tam je napsáno, čiňte pokání a snad se Bůh rozpomene. Teď jsem jenom parafrázoval těch veršů, je tam více, ale to slovíčko snad. Ta přízeň, kterou nám Pán Bůh dává, to není jeho povinnost. Jo, to je vždycky dar, vždycky je to otázka milosti. Jistota spasení není, bych řekl možná ještě jinak, jistota spasení ano, ale samozřejmě spasení ne. To znamená zase přízeň Boží, nebo to, že Pán Bůh nás má rád, že o nás pečuje, že se o něho můžeme opřít. Ano, ale samozřejmost, že tady mám nějaké platidlo, určitě ne. Protože Pán Bůh není ničím vázán. Jo? Ani naším darem není vázán. Já jenom úplně v závěru té otázky, Matouš 20. kapitola, já chci tomu poslednímu dát jako tobě, nemohu si se svým majetkem dělat, co chci, říká těm, co se bouří, že přišli ráno, že jo? Pracovat na vinici. Čili to je otázka skutečně Božího daru a tady žádné platidlo není možné použít. Jak vnímáš působení nebo jednání Pána Boha v dnešní době?
Setkal jsem se s takovými dvěma krajními názory. Jeden říká, ano, Pán Bůh zasahuje do našich životů každý den a tak dále. A druhý názor říká, ne, Pán Bůh nás sice stvořil, ale nechává věci běžet a nějak moc se o nás nestará. Jak tohle vnímá? No ty jsi sam řekl, že to jsou krajní názory. Jo? Možná ten příklad rodičů. Všechno, co se týká jejich dětí, asi neřídí a zase naopak nenechávají je běžet jenom tak samovolně. Samozřejmě je to asi ten střet. Protože kdyby ten první název byl pravdivý, potom by Adam s Evou nemohli zřešit, protože Pán Bůh všechno řídí, čili by nemohli zřešit. A pokud by ten druhý názor zase byl pravdivý, tak by Pán Ježíš ani nepřišel a nemusel za nás zemřít. Že? Takže prostě je pravda, že my vidíme to, že Pán Bůh nezasahuje. Třeba to, že Adam s Evou si vybrali cestu, po které šli. Na druhé straně zasahuje Pán Bůh, vystřeba potopa. Čili je to taková záležitost, kdy Pán Bůh ví, v jaké situaci, jak zasáhnout. A není to v té poloze, že vůbec nezasahuje, nebo zase všechno řídí úplně do detailu. Jo? Protože ta svoboda člověka, kterou Pán Bůh mu dal, tady je a tím pádem Pán Bůh ho také respektuje. Dnes je mnoho bezdětných párů, které touží po rodině, po dětech. Máš nějakou zkušenost z praxe, jak těmto lidem pomoci, co vlastně jim říct, jestli vůbec lze něco říct, jak je povzbudit? Já bych řekl, že hlavně neříkat, nic si z toho nedělej, jo, ve smyslu, že jo, protože, jak se říká, já v jeho botách nechodím a už vůbec ne, nic si z toho nedělej, protože budeš mít jednodušší život a Pán Bůh má pro tebe připravenou lepší cestu. Já teď nechci říct, že to je jakoby to druhé, ta druhá věta, Pán Bůh má pro tebe připravenou lepší cestu, že to je špatně, jo, ale v té chvíli to brát jako argument, nic si z toho nedělej, protože tak by to bylo rozhodně špatně, protože ono se děje. Možná bych řekl, nevím, proč se to stalo, ale to, co vím, je, že Pán Bůh na tebe nezapomněl. Jo. Možná bych řekl, nehledej zatím to, že Pán Bůh by tě neměl rád. Možná má pro tebe nějaký jiný úkol v životě, já ho nevím, ty ho možná taky ještě nevíš, jo? Ale možná ještě jinak říct, modli se i za to, protože Pán Bůh může naplnit ten život právě i těmi dětmi. Je třeba se i za to modlit. Modli se i za tu konkrétní věc, která tady je. Čili nevím, neznám odpověď a rozhodně by nebylo dobře také mu nějakou odpověď, nějaké vysvětlení vnucovat. Já si myslím, že to slovíčko nevím, ale by tam bylo asi to nejvhodnější. Poslední otázka. Jak se podle tebe co nejlépe dnes připravit na rodičovství, protože když jdeme do autoškoly nebo chceme řídit auto, tak musíme složit zkoušky a je to tak u mnoha věcí, ale to rodičovství nějak dá se na to připravit. No, na rodičovství a já jsem přesvědčen o tom, že se připravit nedá. Jo? Máme děti, že jo, tak víme, že se na to připravit nedá. Vždycky nás něco překvapí, samozřejmě ano, ale pokud chceme něco udělat, snad pro tu přípravu je pracujeme na sobě v prvé řadě, protože největšími vzory pro děti jsme my. Tak jak už jsem řekl, výchova je nápodoba. Jo? Jestliže já něco dělám, to dítě mě bude kopírovat. Takže pracujeme sama na sobě, to je jedna věc. Druhá věc je, milujeme svého partnera. Protože on nenadarmo se říká, že to nejlepší, co může otec udělat pro svoje děti, je milovat jejich matku. To třetí možná vnímat i zkušenosti jiných. A to jak pozitivní, tak negativní, čili zkušenosti jiný jsou tady proto, abych řekl takhle ne, ale bych také klidně řekl takhle ano. Jo? Čili dívat se na zkušenosti jiných, používejme zdravý rozum. Já se domnívám, že tam je třeba velice dobře používat ve smyslu, já to dělám tak a tak je to jedině správné. Jo? Ne, používejme zdravý rozum. No a samozřejmě modleme se. Modleme se za to, abychom byli moudrými rodiči. A já tam v té souvislosti vždycky vzpomínám na ten verš u soudců ve 13. kapitole panovníku, ať přijde muž Boží, kterého si poslal a poučí nás, co máme dělat s chlapcem, který se má narodit. Já si myslím, že to je to důležité. Jsme na konci. Náš čas pro dnešní setkání vypršel. Já ti, Jane, moc děkuju. Krát. Díky taky.
Období rodičovství je krásné a velmi náročné. Ale je dobré si uvědomit, že období nebo toto období je pouze určitou částí našeho života. Jednou děti odejdou a náš život by se rozhodně neměl zhroutit. Ať máme nebo nemáme děti, hledejme způsoby, kam náš život smysluplně zaměřit. A tím jsem si vlastně nahrál na závěrečnou myšlenku za týden, totiž budeme hovořit o čase ztráty. Někdo může ztratit právě děti, ale je mnoho jiných věcí, které lze ztratit. Za týden toto zajímavé a nelehké téma otevřeme. A na úplný závěr dvě otázky. Pokud máte děti, jak jste je připravili na životní cestu? Co byste dnes udělali jinak? A druhá, pokud patříte k těm, kterým se zatím nedaří mít děti, co je pro vás v tomto období to nejtěžší a co vám dává naději? Jsme rádi, že jste s námi byli, že nás sledujete, také jsme rádi, že nám píšete. Mailová adresa biblepro.dnesek@hopetv.cz je tu stále pro vás, pište nám, rádi vám odpovíme. No a mějte se hezky, za týden na viděnou.